Boje o hrad. Dříve se hrady dobývaly. Dnes o něj kandidáti bojují svými slovy. Což by se mohlo zdát, že je nudnější, ale stále dokáží pobavit. Otázka je, kdo jsou tito kandidáti. V tomhle videu já budu faktický, ale zároveň případně vyjádřím i své nesympatie a nebojte se, budu rejpavej. Pavel Fischer. Vím, jak na to. Podobně jako ostatní kandidáti, i Pavel Fischer má perfektní slogan, který se dá přidělit prakticky komukoli. A skoro mi to přijde jako epizoda Ricka Mortyho do Vindicators, kde Vindicatori měli prakticky úplně ty samé vlastnosti, které se daly přidělit komukoli. Fischer je jeden z těch kandidátů, který má nějakou politickou zkušenost, protože od roku 2003 do roku 2010 působil jako velvyslancem ve Francii a Monaku. To znamená, že si musel držet přehled o politické situaci jak ve Francii, tak v České republice a samozřejmě po celém světě a musel jednat politicky a diplomaticky. Jeho webová stránka pavelfischer.cz se zdá být asi nejchudší ze všech kandidátů. Zdůrazňuje tam hlavně své tři pilíře kampaně, kterými by měly být bezpečí, rodina a rozvoj regionu. Voliče pravděpodobně nejvíc zajímá jeho postoj k bezpečí a tedy k uprchlické krizi a migraci. Zdůrazňuje tady, že je nutnost vnímat rozdíl, pokládá za nutné chránit naše hranice před jakoukoliv hrozbou, ale hrozbu nutně nedefinuje jako imigraci, spíše obecně jako globální terorismus. Zároveň na stránce tvrdí, přesně pojmenuje hrozby, které dnešní špičky EU zamlžují. Přitom na stránce samotné není ochoten přesně jmenovat hrozby, které tedy eu špičky zamlčují. Jeho stěžením slibem je pak přímá účast na jednání Evropské unie a taky NATO a otevřená diskuze i s jeho politickými oponenty. Prostě trvá na tom, aby byl vyslyšen hlas prakticky každého. Jako ostatní kandidáti i on je pro zvýšení rozpočtu armády, ale dává na to menší důraz než právě ostatní kandidáti. Podle serveru demagog.cz, který kontroluje pravdivost politických výroků, tak Pavel Fischer má hodnocených 14 tvrzení jako pravdivých, jedno jako nepravdivé, jedno zavádějící a šest neověřených. Z toho by člověk skoro mohl tvrdit, že je docela zkušený v politické mluvě, tedy říct to hodně, ale vlastně neříct pořádně nic, protože těch tvrzeních je v podstatě málo. A jeho kampaň by se skoro dala pojmenovat takovým způsobem jako hlavně nikoho nenasrat. Pavel Fischer má samozřejmě svůj YouTube kanál a v jeho čele je video Vím jak na to, které začíná víceméně tak, jak kdyby nám diagnozoval rakovinu a právě nám to oznamoval. Jmenuji se Pavel Fischer. Dále se ve videu chlubí, že v rámci kampaně procestoval republiku a potkal se s lidmi. Na rozdíl od ostatních kandidátů, kteří procestovali republiku a setkali se s lidmi. Že vidíte ten rozdíl. Zajímavější je pak seriál o Pavlu Fisherovi, v jehož prvním díle říká: Často slychávám otázku, kde jste se tu vzal. Nikdo vás nezná, odkud přicházíte. Na tuto otázku pak reaguje tím, že ukazuje své fotky z dětství, což působí skoro jako kdyby chtěl dokázat, že dětství měl. Díky jemu silnému charisma působí jako ještěr v lidské kůži, který se snaží vysvětlit, že jako člověk v larválním stádiu si hrál jako ostatní lidské děti.